Tohle je Pipínek. Ještě netuší, že je na světě úplně sám. Všichni tví kamarádi už jsou potvrdí. Nazdar, Pipínku. Odkud mě znáš? Jak už víš, tví přátelé jsou mrtví. A ty, když se přidáš ke mně, já ti můžu pomoct. Můžeme si navzájem pomoct. Já nemám tělo a ty máš dost dobrý tělo, já bych ho chtěl. Když mi ho dáš, budeme přátelé. Co tím chceš říct? Kdo jsi? Tenhle ten zrač tě připravil o kamarády, tak jsem ho já připravil o život, no. Jestli se chceš pomstit, tak není sám. Co se stalo? Vidím, že jsi vzhůru, tvůj trénink začíná.